hustej chlap, věci, co mám rád, je nic nedělat, válet se a spát, celou neděli, ležím v posteli, byste věděli, nejen v neděli, i v pondělí a úterý a ve středu a ve čtvrtek válet se a nebo spát. Pátek je to musí ven, koupit program na týden, kompromisy nezná hlad. Jsem jen hustej chlap, věci, co mám rád, je nic nedělat, na bednu koukat, celou neděli, ležím v posteli, byste věděli, nejen v neděli. Seriály, zprávy, kvízy, filmy, naše filmy, cítí smát se budu nebo bát. Pátek je to musí ven, koupit program na týden, dostavuje se absťák. Jsem jen hustej chlap a mám hroznej hlad. Jsem jen hustej chlap a mám hroznej hlad. Takže předpokládám, že předpověď budeme mít někdy zítra. To, co je důležité, je se domluvit, jaké bude rozmístění vysílaček. Příjem.